Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás na YouTube kanále Cestuj klasikou CZ. Dneska u další klasické neděle a u druhého dílu miniseriálu Jak prodávat klasické auto. V minulém díle jsme si řekli, jak je důležité podrobně vlastně vědět, co ve skutečnosti prodáváte a prověřit si, řekněme, název toho auta a v ideálním případě i jeho kompletnost a celistvost, to znamená, je-li v tom třeba ten správný motor, má to ty správné okrasné lišty a podobně. O tom všem napoví buď technický průkaz vašeho auta, stran třeba toho motoru konkrétně, a potom, když ten typ toho auta vezmete a napíšete třeba do Google, tak vám vypadne jistě spousta fotografií, podle kterých vy sami poznáte, jestli to auto vypadá tak, jak vypadat ve skutečnosti má nebo by mělo. A tohle je důležité ze dvou důvodů, ze stejných důvodů, jako je důležitý správný popis toho auta a popis jeho technického stavu, a o tom vlastně budeme hovořit dneska. Do popisu stavu, a tedy potom fakticky vzato do vašeho inzerátu, je dobré poznamenat nejenom teda přesný název toho auťáku, ale i skutečně jeho aktuální stav. Je dobré zmínit stav mechanických částí, to znamená, co na tom autě funguje, nefunguje, jestli když s tím jedete a převodovka ředíte, tak jestli se ozývají nějaký pazvuky nebo ne, jestli když prudce dupnete na brzdy, si auto skutečně zastaví třeba, anebo současně si táhne někam na stranu a podobně. Nejenom teda mechanický stav je důležitý, chod motoru, jestli to kouří černě nebo bíle, jestli to jde dobře nastartovat nebo nejde a tak. Je dobrý samozřejmě ale i detailně popsat i, řekněme, kosmetický stav, nejenom korozie, takzvané puchýřky, ale i potom stav karoserie, stran nějakých promáčklin, oděrků, stav laku a samozřejmě současně s tím i stav interiéru, jestli to třeba nemá roztržené čelounění, nebo jestli ten interiér je aspoň pohledově kompletní. Tohle všechno je důležité se nad tím zamýšlet nebo uvádět to skutečně ze dvou důvodů. Jednak vám to vědění tady těch stavů nebo ten faktický popis věci pomůže lépe nastavit cenu toho stroje, a současně vám to taky ušetří velkou spoustu času. A ve skutečnosti nejenom vám. Mohlo by se vám totiž stát, že když podceníte to vědění o tom autě, tak ten stroj prodáte zbytečně levně, anebo současně můžete utratit velkou spoustu času svého a potenciálních kupců, když za vámi na to auto přijedou a až na místě, až na té prohlídce třeba zjistíte, že tam pomyslně není, nebo pro příklad není ten správný motor, nebo že to auto je nekompletní, případně, že je tamhle díra, nebo tady chybí sedačka například. Díky tomu vlastně ve finále to auto budete zbytečně prodávat delší dobu. No, za zmínku rozhodně bych asi řekl, že stojí slovo puchýře. Protože to, co je stran koroze na těch autech vidět zvenku, tak je většinou bohužel jenom taková špička ledovce. I proto je super, když to auto budete inzerovat, tak vzít foťák, udělat velice širokou fotogalerii a potom ji přiložit třeba k tomu inzerátu, tak aby ten, kdo za vámi jede, tak aby dopředu věděl, jak se věci mají. Pro tohle všecko je super, nebo klidně se nechte volně inspirovat naší inzercí, ať co do technického popisu toho auta, kde popisujeme parametry, jak ten vůz funguje, nefunguje a tak, co do tedy rozsahu toho popisu, a současně mrkněte třeba na fotogalerie, který my k těm autům přikládáme, a klidně podobně rozsáhlé fotogalerie dělejte i k inzerátu na vaše auta. Tohle to všechno vám totiž vlastně, řekněme, může pomoct odfiltrovat i chytráky, kteří by se snažili za váma přijet a až na základě na místě zjištěných skutečností by se vám pokoušeli za to auto třeba namítnout výrazně méně peněz. A to by byla škoda pro všechny zúčastněné, respektive vy logicky takového gentlemana odmítnete, ale stojí vás to zase spoustu času. Nepředpokládám osobně, že byste měli vy sami ambice ty auta nějakým způsobem zkrášlovat nebo úmyslně zamlčovat nějaká fakta o jejich stavu, protože věřím, že se společně shodneme, že jakékoliv levárny a křivárny nepatří do obchodu, a ne tak do obchodu s klasickými auty. Věřím, že všichni, kdo na nás koukáte, jste gentlemani, že v tomhle tom jsme zajedno. Pokud byste se potom chtěli na cokoliv zeptat stran vytváření inzerátu vašeho auta, stran toho onoho popisování anebo dalších věcí,
klidně nám napište e-mail nebo nás kontaktujte třeba přes Facebook Messenger. Rádi vám odpovíme, rádi vám pomůžeme to udělat lépe, případně si potom můžeme vzít prodej toho vašeho auta rovnou na starost my u nás na cestujklasikou.cz. Přátelé, díky za pozornost, díky za palce nahoru a díky za přihlášení odběru na tomhle YouTube kanále, protože věřím, že rozhodně nechcete, aby vám cokoliv uteklo, a klidně si i lajkněte náš Facebook, ať jste furt v obraze. Užívejte pokud možno zbytek podzimu, přeju vám krásný den, spoustu kilometrů a hlavně ať nezapomenete, co znamená, když se řekne cestuj klasikou. Zdarec!